Buongiorno. Nazdarko kakauko. È pericoloso sport jersey, così fan tutte. Mám strašnou chuť na pizzu. Oh, sì. Proč mluvíme takhle infantilně? No, protože Penny má teďka zrovna exkluzivně San Fabio. Přesně. Koupíte to jenom v Penny. Jenom v Penny a jsou to pouze italský výrobky a pochutiny. Mňami, mňam. Těstoviny, ole. Hele, počkej, já se to tady viděl na první straně. Hele, jo. Pizza, 32,90. To musíš mít. Jedu. Mascarpone. Mascarpone, sír, okamžitě, tak. No a to bychom měli Itálii a teď se vrátíme zpátky do Česka. Ajda. No jasně. 13,90. A pozor. Ten tvůj Italis tady a je tady vidět, že? Debrecínská a Kladenská v oboji. Tak, 17,90, to je zadarmo. Hele, jsem se chtěl zeptat. Mimochodem, byl jsi v té posilovně? Zkus. Bari, to je tvaroch. Jo, to mě připomnělo, počkej. Tvaroch, to jsem tady někde viděl. Tady, hele. Bony, tvaroch, tučný. Ber to, 13,90. A vedle toho... Pečeme s láskou. Buchta. Buchta je... Ne, to už ne. Hele, pečeš? No, nepeču, ale venku už to peče. Bych chtělo pivo. To bych chtělo pivo. A pivo. Uno pivo, due pivo. Tre, quattro. Pivo. Papa.